Budeme podporovat realizaci 3 páteřních projektů Nová školka, Kulturní dům a Sportovní hala. Připravíme projekt Nové ordinace praktika a pediatra v lokalitě Šídlovce, splňující všechny standardizační požadavky s dobrou dostupností především pro maminky z kočárky a starší spoluobčany, s parkovištěm a v blízkosti zastávky hromadné dopravy. Před několika málo dny nám zastupitelé předložili materiál Vize Hrabové do roku 2040. Vizi tvoří 36 zajímavých projektů a jedná se o kvalitní a profesionálně zpracovaný dokument. Potíž trošku vidím v tom, že tuto v pořadí již třetí vizi předkládá místní koalice. Ta za poslední 3 volební období nepostavila nic nového, takže věrohodnost tvrzení, že se po 12 letech probudili a konečně něco postaví, je poněkud pochybná. Klub přátel Hrabové neslibuje nereálné vize. Hodlá podporovat páteřní projekty, které nejvíce potřebujeme. Novou školku, kulturní dům, sportovní halu. Jestli se nám tyto 3 projekty podaří posunout z fáze záměru a plánování do realizace, bude to pro Hrabovou obrovský pokrok.